Pipo je ready? Slavný vysoký nadlišák je ready? Na deadlift. A co skokan je ready? Are you ready? Tak, smrduť, že... Vystup? Díváš, jak jsi poprvé držel ten tam. Už robíš 30 roku na šachtě a... 2 dní vydrž. Já se tě trošku vyspovídám. První, jaké je tvoje jméno? Už já jsem jenom Pitky. Příjmení? Milan. Nezaskočil jsi. No to máš zajímavé trošičku. Jako. Já jsem Pitky Milan. Pitky Milan. A to je jméno nebo příjmení? Ne, to je příjmení. Posil se, sedí se s myšlenkama trošku. Děláš tomu hokej. Posil to znamená, napíj se trošku. Ne, musíš to vypít celé, trošku. Si to udělal pořádek v té hlavě trošku. No, a tak jméno? Milan. Příjmení? Pitkin. Krásné příjmení. Národnost? Národnost. Česká. Česká, výborně. A máš heslo, anebo píseň? Heslo. Tak jsem s ním. Heslo, aby se to vzneslo. Počkej, jako to? Toto. Toto. Ty tomu říkáš toto? Nebo má to nějaké své jméno? Jo, tuto. Tuto. Toto, tuto, aby se vzneslo. Dáš mi divný otázky. Dobrá, dobrá. Víš co, tak se raději posíl vším, co máš, aby se to vzneslo. Celůvku odevzdej, tady doprava za sebe. Na skahanem opatrně. Skoč. Sem se mi dívej, sem se mi dívej. Vítám tě, cirku Lodnické. Boj slavně se nastřed tady za mnou, zavedu tě do plamené knihy, tam se podepíše, že já tě ještě přivítám. No, já. Další skokaní.